Ahoj, dnes z Česka. Dneska krásně svítí sluníčko a já jsem se rozhodla, že dnešní den strávím opravdu produktivně, takže pojďte se mnou, dneska bude fakt nabitej den a fakt se na to těším. Takže sice nemám konturku, ale tady tyhle lesky od Kiko, ty jsou prostě nejlepší. Koukejte, jak se nádherně třpití. Toto je spíš takový jako jemňoučkej lesk. Taky jsem jedla zákusek, takže asi teďka na rtech mám nějaký bordel. Koně. No, jdu to smazat a udělám si to znovu. Vůbec nevím, jestli mě ty brýle sluší. Není to nic extra, ale žádný noční brýle jsem doma nenašla a to sluníčko je tady fakt šílený. Za co jsem neskutečně ráda, protože v Lucembursku žádný sluníčko nemáme. Teď čekám na šalinku, chci si spravit nechty. Máme je teprve pár dní a už mi upadly prostě takový perličky, ale oni jsou strašně jakoby velikánsky, vidíte, nebo velikánsky, nejsou velký, ale prostě vždycky se někde zachytnu o ně a potom spadnou, takže si je tady budu muset doplnit. Venku už je fakt nádherně a já potřebuji nějaké hezké nové jarní kousky, takže se jdu podívat do Zary, jestli tam něco pěkného mají. Už jsem tam mega dlouho nebyla. No a potom teda si půjdu spravit ty nechty a ještě potřebuji se koupit jedno tonikum v Rossmanu. Tak doufám, že ho tam budou mít. V Zaře mě zaujaly celkem 3 kousky, bílé tričko, košile a potom sukně. Ale fakt, co se mi opravdu líbilo, byla ta sukně, krásná barva, střih, ale nakonec se mi vůbec nelíbila, spíš jak to vypadalo na mém postavě. Bylo to i velký a myslím si, že tam zrovna v obchodě neměli menší číslo, takže tu jsem si samozřejmě nevzala. Teď se fakt jako nedělám srandu, jo? Kdyby mě slyšel můj taťka, tak by se smál, ale v poslední době opravdu se snažím kupovat kousky jenom fakt, který mě zaujmou snad na první pohled, které budu vědět, že fakt využiju a tohle bílé tričko bylo hezký, fajn, ale nebylo to úplně to ono, co bych si představovala. Hele, tak tahle bílá košile se mi nakonec líbila. Ono to nevypadalo dobře ve spojení s tou sukní, která mě prostě neslušila, ale ta bílá košile má prostě něco do sebe a žádný takovýhle kousek ještě v šatníku nemám, takže jsem se rozhodla si ji pořídit. Přece něco jsem si tam vybrala, vzala jsem si tam nakonec tu košili, uvidím, s čím ji nakombinuju, protože tu košili můžete nosit jakoby v létě, na jaře, má dlouhý rukávy, ale zároveň je kropla, takže uvidím, jak to prostě nějak dám dokupy s dalšíma kouskama. Chtěla bych si to zítra vzít na jedno foceníčko, ale celkem se bojím, aby mě nebyla zima. Tohle byla úplná chvilka, koukejte, perličky už mám zpátky, tak jsem ráda, protože dneska mám focení a chci mít hezké nechty. Jsem právě před Rossmanem a bylo mi doporučené jedno tonikum, jinak tam jsou za mnou holčiny, které se mnou fotily, takže to bylo moc hezký a strašně doufám, že ho tam budou mít. Tady tuhle vodičku používám třeba přes rok a je to mega dobrý, protože vám potom nevypadávají tolik vlásky. Takže našla jsem tu esenci, kterou bych chtěla vyzkoušet, měla by hydratovat, tak jsem na to zvědavá. Mají tady fakt jako dalších x milion produktů a je jich tady fakt spoustu, takže přemýšlím, že bych ještě něco potom vyzkoušela. No a ještě jsem si vzala od L'Orealu tady tu jejich novou řezenku a teď tam mají slavu, takže utíkejte do Rossmanu. Děkuji, nashledanou. Pokud byste taky někdy potřebovali nafouknout balonky helem, tak tady je vojenská nemocnice a za mnou se nachází obchod s balonkama, kde si můžete nechat udělat balonky. Vůbec nevím, kolik to stojí a jak dlouho to vydrží, každopádně jdeme to zkusit a potom vám dám vědět. Ano, obchod nemůžete přehlídnout. Musím uznat, že jakmile jsem přišla do obchodu, tak jsem si řekla jedno velké wow, protože tam měli spoustu, ale když říkám spoustu, tak jako fakt jako, že enormní množství věcí, jak už na party, narozeniny a na různé akce. Já jsem tam taky šla proto, protože jsem potřebovala svíčky jak dlouhé, třeba nějaké zlaté, tak ale i 20. No ale bohužel to se nestalo, prostě jako na potvoru tam tu 20 neměli. Naštěstí tam ale měly ty balonky, které jsem potřebovala, takže jsem se je nechala nafouknout heliem, sice ta paní prostě nebyla zase tak jako příjemná, takže personál minus, spíš jí otravovalo to, že jsem se jí vůbec na něco zeptala, ale pokud samozřejmě chcete něco na party a nevíte, kde co sehnat, tak určitě tohle je místo přesně pro vás. Tak prosím vás, už tady jedu s metrovýma balonkama v šalině a stálo to, myslím si, že tak
něco přes vidíko, celkem dost, ale to se dá očekávat, když je to helium. Teďka jedu domů, možná ještě v centru něco natočím. Doufám, že nebudu za úplnýho exota, ale musím toho využít, když už mám tyhle krásné balonky. Paní říkala, že to vydrží tak týden, pokud se o to budu dobře starat a bude to v dobré teplotě, tak i měsíc, což si nemyslím, ale tak uvidíme. Já už mám balonky, dělám si tady mini photoshooting a prostě video na TikTok. Lidi si musí asi myslet, že jsem velký blázen, každopádně nevadí, já už mám teda dotočeno a frčím domů. Já už jsem přišla domů, můj brácha mi tady. Ne, já ne. Už dělá dortík a já jsem na to antitalent, takže to radši přenechám své mamce a bráchovi, ale mám z toho mega radost, koukejte. Už se nám to tady dělá, bude červený, aby to právě ladilo k těm balonkům. Dneska mě opět bude fotit moje sestřenice, která ty fotky dělá prostě úplně nejlíp. Jsem s tím vždycky naprosto spokojená, takže jsem zvědavá, co dneska krásného vymyslíme. Mám ty balonky, budu mít ten dort. Teď jsem si dala ještě takhle nakonec jenom řasy od nocoufany Anny, snad to nevypadá blbě, chtěla jsem mít trošičku větší objem na koncích a myslím si, že na té fotce to bude vypadat docela dobře. Ještě přistříkám setting sprayem, aby se to nikde nehnulo. Tady tento naprosto miluje od Charlotte Tilbury, je pěkně drahý. Fakt je extrémně drahý, ale stojí za to. Takže já už jsem u mé sestřenice, tady mám čísla, tady máme projektor, který nám svítí, aby nám vytvořil takovéto kolečko, takže uvidíme, jak to bude vypadat. Já jsem na to mega zvědavá, za mnou ty číslece, s těma si budu muset ještě jako pohrát, ještě vám ukážu dort. Koukejte na to, to je prostě nádhera, to mi upekla mamka a vypadá to luxusně. Za mnou už jsem teda dala hezky ty číslece, jsou takhle v rovině. Dala jsem si svoje šaty, které mám nové a naprosto je miluju, zbožňuju. Zkusíme s nima něco vymyslet. Moje sestřenice šla pro skleničku s nějakým pitím, ať je to ještě jako víc vyšperkovaný. No, škrabní. Pořádně, ale jako... Pořádně tohoto hrábí, to už může, ne? Já už jsem přijela z focení domů, moje sestřenice má teďka malý děťátko, tak jsem úplně nechtěla ještě otravovat různým natáčením. Mamka něco natočila, já jsem něco natočila i na mobil, takže jsem na to zvědavá, jak se vám to bude líbit, protože já z toho mám mega radost, ty fotky ještě samozřejmě nejsou upravený, ale i tak už to vypadá nádherně, moje prostě sestřenice vždycky, kdykoliv já jí prostě něco řeknu, nějakou myšlenku, nápad a ona to dokáže zrealizovat, takže je úplně skvělá. No a tohle by bylo z dnešního videa všechno, doufám, že se vám líbilo. Byla jsem samozřejmě mega ráda, že jsem mohla být v Česku. Očekávejte více vlogů, jak tady na YouTube, ale pokud chcete vidět ještě speciálnější vlogy, které na YouTube neuvidíte, tak se můžete mrknout na moje Hero Hero. A všechny informace k tomu najdete ještě dole v popisku videa. Mějte se krásně. Ahoj.